Jak se říkám, Rejkem, zdravím vás u dalšího dílu Riddle School. Moc krát děkuji za všechny podporu minulého dílu. Pokud byste chtěli pokračování čtvrtýho dílu, tady nechte hned Likes. Ano, takhle se to bohužel teďko 2018 dělá. Na začátku videa si prostě řekneš o Likes. Každopádně, tuhle ten díl by měl podle všeho být ještě víc propracovanější než ten minulej. A opět jde o to, že chcete utéct ze školy, OK? Tuhle ta série nás prostě naučí, jak být profesionál v utíkání ze školy. Dobře, nebudu to zdržovat, hlavní menu. OK, tady už vidíte, jaký jsme flexer tentokrát. Je to zatraceně sexy, OK? Start game. Dokonce intro, takovýhle profesionální intro. Podíváme se na něj v klidu, dobře? OK, to je naše opuštěná škola. Autobus, opět máme stejný spolužáky. Vy smáte, týpeček nesmí chybět. Opět nás hodili zpátky do školy. Jak se jim to povedlo, sakra? Oh shit. Riddle School 3. Já myslím, že to je nějaký kouzlo, ale to je jenom nápis. Tak jo, tak ukaž. Ukaž. OK, tentokrát ta hra má zatraceně cool animace, teda animace hudbu. Opět je to posunutý, tady normálně se hejbou Smiley, Fred, Zack, Mr. Soggy, naše oblíbená tabule, kde vůbec nic není. Tak jo, potřebujeme opět nějaký ty kráskouky, ten na tu mapu, jak si obrovská ta mapa najednou. OK, potřebujeme nějaký věci, potřebujeme Smiley. Má docela na salámu. Co když ho prásknu pravítkem? Já můžu přetahovat tu věc na něco už, tak tohle to bude těžký. Tohle to bude zatraceně těžký. Já chci tu křídu. Dej mi jednu křídu. Prásknu tě pravítkem, dej mi křídu. Tak jo, tady je tabule, tady jsme, ne tady. Dobře, pěkná mapa světa. To je asi všechno. Můžeme jít rovnou ven, já chci jít ven, prosím. Nenechá mě být, dokud nejsem mimo jeho dosah. Brýle mu vezmu. Teda mimo jeho dosah. Že mě prostě vidí, nesmím utéct jen tak. Potřebuji se dostat nějak ven. Pravítko, udělej s ním něco. Hoď ho po někom. Po něm. O, že bych to měl, tady jsem otočil tím globem konečně. A normálně prostě tady je žvejkačka, takže vezmu žvejkačku a hodím ji přes jeho obličej. Že? Ne? Tak co s ním můžu udělat? Tomu ji nalepím na hlavu. Zalepím zeď, zalepím sebe. Pomoc! Co mám dělat? Hodím žvejkačku na tabuli. No tak, hodím ji na tebe. Co s ním mám dělat, sakra? Kam ji mám nalepit? O! Slepl jsem žvejkačku a to dohromady. A teďko ji hodím po někom, ne? Co s tím můžu udělat? Vypáčím tím něco? Vypáčím ti tou žvejkačkou s pravítkem něco? Na tabuli to hodím. Co s tím můžu udělat? Neprovokuj, kámo. Tak jo, už by to chtěl něco udělat. Můžu to hodit na zem, můžu to hodit na svoji lavici, můžu s tím. O! Jak jsem se dostal k té ventilaci? Dal jsem to pravítko na ventilaci a v tom je gumička. A tu si je teďko vytáhnu. Při hodině. No problémos. Super. A co ten učitel? Nic? Nic. Teďko dám dohromady gumičku? Ne. Gumičku si dám do vlasů, kámo, tak tohle. Jemu jenom do vlasů. Já vystřelím něco, já mu ji hodím přes obličej. Sundal jsem mu brejle, on nic nevidí. What the fuck, tuhle ta hra nabrala úplně jiný směr. Je slepej, nic nevidí. Jdeme pryč. Oh yeah. Kámo, cože, tady je penízky. První cent máme, nice. Ven nemůžem, koukej teda ta animace, já už se houpu a hejbu očima. To je jinačí level. Další cutscéna, jdeme do knihovny. Dobrý den, mohli poprosit knížku. Shada? Ne, ty Shada, ty sejmu. To je Sonic. Sonic je super, to jsem dočetl. Co ještě dám peníze? Dáš mi jako knížku? Co ještě plesknu pravítkem, dáš mi jako knížku? Tohle to bude hardcore, guys, tohle ta hra. Co tady ta knížka? How to read, jak číst? Přečti tohle, přečtil jsem to. To byla knížka od Jiříka, který mu bylo 5. Super, díky za knížku, Jiříku. Co tu ta knížka? Knížka poezie. Poezie, co to sakra, najdi 5 penízků. Já, super. Dobrý. Nic moc tam nebylo napsané, nic k ničemu to bylo, OK? Úplně k ničemu jsem jako pročetl 3 knížky. Shut up, lol. Nice. Jak se máte? Mám depresi. Jsem knihovník a ani neumím číst. No, můžu číst, ale jenom s velkýma písmenkama. Tak můžem nějak pomoct. Co ty brýle? Počkej, ty brýle? Jdem zpátky. Vezmem ty brýle a dáme mu je. O, můj bože, to je geniální. Vem si je, brácho. Počkej, ticho. Dej a dáš mi za to něco? Na, tady máš brýle. Brýle. Nice. Vem si je. Tenhle ty cutscény, to je úplně jiný level. Sweet. Nice. Co to je? Zadarmo knížku. Ne, co to bylo? Byla to knížka? Co jsme to dostali? Nevím. Hodíme to teda nějakou knížku tady, třeba tutu. Na tutu? Můžeme ještě něco tady dělat? Ne? To je všechno tady. OK, máme něco. Dobrý skutek a něco. Zamčeno. Shit. Tak jo. Můžeme to vypáčit? Já nevím, co to je, ale zkusím to vypáčit něčím. Nemůžu vypáčit žádnou skříňku, ne? Fakt ne, kámo. Ani tutím. Neprovokuj, no tak. O, nic? Nic. Ani peníze, má to nemůžu vypáčit. OK, jdeme dál. O, zase ty. To je zase ta samá třída, to je zase ta samá škola, akorát trošku jinak poskládaná. Tady jsou zase holky. Jdem na holky? My, OK, nemůžeme jít na holčičí záchody. Škoda. Škoda. Je, nová rumka. Tady něco může být? Je tady něco? O, tady jsou kapesníky, sešívačka, tady hrozně věcí. Můžu si něco vzít? Já něco chci, ale dej mi něco. Kalkulačku aspoň. Nic? To je úplně k ničemu tady. A tady něco je. Tam nedosáhnu, počkej. Možná tu tím tam dosáhnu. No tak, metra půlka tam nedosáhnu. OK, potřebuji něco, čím tam. Záchod. Nazdar. Proč tady on vytekl ten záchod? Máme ruličku, nice. Záchod. Super. Tady se vidím.
Kámo, to zrcadlo má i odraz, halo, tak to je už úplně jinde tuhle ta hra. Můžu tady vytřít třeba něco takového? Ne, to je všechno. Dobře, tady nic, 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 nic. Kde je moje skřínka? Kde je moje vlastní skřínka, kámo? Všechny jsou zamčený. Kdo to zavřel? What the fuck? Tady jsou učitelé opět. Odkud jsi? Jsem z chodby. Nefunguje to? Odkud jsi? Jsem. Usnul jsem ve třídě. A probudil jsem se. Usnul jsem ve třídě. Co jsem to udělal? Já jsem si řekl o $200. Jenom pití by bylo fajn. OK, a máš. Mám $197. Tři čtvrtáky. Chybí tady, já chci prostě sodovku tady z automatu a stojí to $200. A ta učitelka má jenom 197,70, prostě $99. Takže jí chybí $2 a jedno penny. Mně chybí $2 tím pádem. Takže já chci, usnul jsem ve třídě a učitelka mě poslala pro kafe. Odkud jsi šel, ještě tady je hrozně moc konverzací. Od pana Sogiho. Sogi nemá rád tu kafe. Nice. Když tady je strašně moc mluvení. A zase mě vyhnali. Znova. Usnul jsem ve třídě a usnul jsem, proč si usnul nebo a co, jakože tak. Že protože je to nuda a že je to stejný jako koukat na to, jak roste tráva, že opravdu sledovat to, jak roste tráva, je sranda. No to teda. Zase mě vyhnali. Dostanu se tady k něčemu. Je tady 20-tunová kočka na chodbě. Nic? Na chodbě? Ano. Je velikosti mého prstu. Zase mě vyhnali. Mě nechtějí věřit, sakra. Ha. OK, smát se tady, co tady? Co s tou kočkou ještě můžu dělat? Zvážil jsem jí. Je oranžová a má černý pruhy. No tak, věřte mi, prosím. Zvážil jsem jí. Je hnědá. Jak je velká? Jako velká veleryba. Je velká jako obrovský piano. Je stejně velká a to rovná jako ponožka. Nic! Tak jo, ještě tam je jedna možnost a to je to, že je tlustá jako jeho obličej, takže zvážil jsem jí, je hnědá a je není tak tlustá jako tvůj obličej. OK, ani jedno nefungovalo. Tak sakra, získám tady něco? No OK, nic jsem tam nezískal. Zjistil jsem, že teda potřebuju $2, abych si mohl pořídit nějaký pití. A nevím, jestli pití je k něčem. Oh shit, tady je zelená, zalepená skřínka. Pane, už to má už druhý patro, tuhle ta škola. Děláte si srandu? To je ta škola úplně ježiši, ta dostala nějaký dotace. Tak jo, opět nic, jdeme nahoru. Zase je tady tu ten kamo, proč ho ještě nevyhodili? To je zase čab. A zase bude chtít sušenku, no to je úplně jasný. Ježiši Kriste. Kde mám vzít zase sušenku? Nic. Fakt ani jedna. Není ani jedna prostě není otevíratelná. Je dobrý den. Co tady děláte? Paní Flašková. Super, nemáte něco, co byste mi mohli dát, paní Flašková? Nic. Fakt ne. Nic není, co byste mi mohli dát. Tady je ten poster. Oh, další paní tady je. Puste mě rovnitř. Zamčeno, já chci ven, jdem na oběd, tady je prostě ta jídelna, jdem do jídelny, co je v jídelně? Jídlo, nejím jídlo, makarony, já chci makarony. Dobrý den, paní obědářko, co můžeš to, jestli je máma toho, co tam sedí. Ano, že jo, je to jeho máma. Chtěl bych čokoládový puding, sody nemáš dolar. Chtěl bych, nic, nechci nic. Tady je dekorace a vajíčka, nic, tohle je Greg, spí tady 8 let, super. Tohle ta hra je tak, začíná být hrozně moc komplexní, že nezvládám normálně. OK, tady je auditorium, tam nemůžu. Ale tady, naštěstí tady je mapa, takže vidíte, kde už jsem byl a kde ne. A tady jsem ještě nebyl, tady jsou další ty. Kde je moje skřínka? Já chci otevřít nějakou. O, jo, je tam je kámoš nějaký, tam je Richie. Jaká je kombinace? Nemůžu si to zapamatovat. Máš to napsaný dole. Kde dole? Panu odver v nějaký učitelovo růmce. OK, musíme ho dostat ven toho týpečka. Ježíš, zase tady je nějaký týpeček, co chce počenžovat nějaký smetáky. Nic tady, omg, jasně nemůžu nic dělat zase. Všechno je zamčený. Je, tady jsou další skřínky tady. A konečně! Vem něco, dělej. Nikl. Máme 5 dalších, konečně 5 centů jsme vybrali. To je naše skřínka asi. Pěkná skřínka, moc pěkná. Tady by měla být. Tady další, tady je penny. Další penízek jsem našel. Měl bych najít tu učitelku, protože ona není v té třídě, ve které má být, sakra. Tak kde je? Ani tady není. Kde by mohla být paní učitelka? Tady jsou, ne? Mohli byste jít prosím do vašich tří? Nemohli? Můžu si něco vzít tady? Kámo, dej mi něco. Tady to je ten týpeček, ten odverb, který má být v té třídě. OMG. Od kterého učitele jdu? Od paní Countové. Ona je Countová. OK, tak znova. Tak od učitele Boeho. Kdo je Boe? To je ten, co tam spí. Tak jo, ten poslední ukaž. Jdu od učitele Clowny Big Shua. Nic? O můj bože. Já můžu mluvit. Super. Tady to je ten učitel. Já teď mu říkám, že se tam zasekl ten kámoš a aby mu šel pomoct. Nice. On jde pryč, konečně. A ona taky. Já jsem je vyhnal. Konečně jsem se někam posunul. Když to je tady těžká, jak prase. Potřebuju $200. Mám pár centů, kámo. Kde mám vzít $200? Tady nic není. Tady taky ne. Nebo je? Je tady něco? Tady v těch skříních nic není. Proč? Mně v šuplíku nic není. Každý šuplík. Ježíš, další penízek. Nice. 12 centů mám. To je docela málo, kámo. No to, abych si koupil něco za $2. Za $200, dokonce $200. Dobrý. Tak jo, teďko se zkusím podívat zpátky do té třídy, kde má být ten týpeček a tam něco vyhandlovat. Tak nazdar. Nazdar. Vítej zpátky. Máš tady něco? Tady nějaká karta. To je kombinace, kterou musím dát, abych dostal ven z toho týpečka. Pravděpodobně, že? Čus, mám tu kombinaci. Blobles.
Co to znamená blobles? Jaká je ta kombinace? Nevím, nevím, musím někde zjistit. OK, co když tobě dám tuhle věc? Chceš to? Jem si to. Nechceš to? Co? Chceš utřít? Chceš peníze? Chceš plácnout knížkou nebo pravítkem? Nechceš nic. Nic tady není dobrý, super. Tady je B. Potřebuju vyhnat tuhle toho týpečka. Tady je peníz, nice. Našel jsem penízek další. Kolik? Jeden. Super. Tady je. Co to taky něco musím udělat, ale nevím co. Potřebuju, aby jich. Potřebuji zprovoznit nějaký tlačítko tady prej. Ježiši, to je hardcore tuhleto. Nevím, k čemu je ta nápis blobles. Půjdu dolů zpátky, půjdu se podívat sem. Tady bych něco mohl najít teoreticky už, ne? Tady fakt nic není. Tady je plná prostě věcí, ale není tady něco, co bych mu. Já potřebuju ucpat možná ten. Skočím ucpat ten záchod. Protože potřebuji vyhnat toho týpečka, takže jdu ucpat záchod. Holčičí nemůžu furt. OK, jdu na klučičí a potřebuju tady něco vzít a narvat to do záchodu a nevím co. To leťák. Fakt? Nice! Konečně! A spláchnout. Jo, posun, kámo. Nazdár, ten týpeček přiběh rovnou a jde to opravovat. Zatopil jsem celou školu. Takhle se vyhrávají hry. A rychle zpátky do jeho tý. Už vím, pojď sem, teďko sem. Jdu k němu, kde byl on. Jo, a tady si vezmu penízek a mob, to je všechno. Ještě něco. Už mám půl dolaru, kámo. A furt to není dost. Potřebuju víc. Potřebuju někde sehnat ještě 1,5. Nechceš mi dát tu svoji pití, tak sakra. To je tak těžký život tohleto. Potřebuju se dostat, ještě tady jsem nebyl. Tady v těch dvou místnostech jsem nebyl, že jo. Tam mě nepustí ten týpek. Potřebuju sehnat tady do té mašiny, potřebuju sehnat nějaký tlačítko, aby to fungovalo, prej, a že potřebuju z něčeho udělat to tlačítko, ale sakra z čeho? Není tady něco, z čeho bych mohl udělat ten? Nemohl? Oh, tady jsem ještě nebyl, konečně, jo, to je ta typka, která tam chyběla, nazdar bazar, fakt super, že tady máš samý opice, ty hovne. Ačko tady mám, tlačítko, tady je recyklační barel, a co ona? Nesnáším opice a máš tady plnou třídu těch opic, to je dobrý. Můžu si jednu vzít sebou, že bych ji prodal někde, ne? To je všechno, jo? Já už vím, mám tlačítko, tady další peníze. Na zemi. Tam předtím nebyl. Ty peníze se ukazují postupně, si myslím. Tak jo, tady máš peníze, tady máš tlačítko. Kámo, konečně, pojď, co z toho vypadne? Dolar, pojď, dolar. Peníze, hodně peněz. Vybouchlo to. Science Rocks. Co to je? To je začátek. Co teď s tím? Ty to tam sem? Chceš to? Chceš to? Co mám jako dělat s tuhle tím zeleným tlačítkem? Já budu muset vyslechnout všechny. OK. Jdu prohledat trochu tu školu a pak vám řeknu, že jsem se někam posunul. Toto je vyřešený. Takže teďko potřebujeme se dostat dál na nižším patře. Takže co tady bych mohl. Tady těch šuplících nic není prostě. Tady jsou samý šuplíky úplně prázdný. Proč tuhle ten je spadlej, tuhle ta příčka. To je divný. To je těžký hrozně tuhle ta hra. Fakt je to úplně step up-li až moc. Tohle je neskutečně těžká hra už. Tohle to nezvládnu asi jen tak no. Na holčičí furt nemůžeme. OK. Jdu zpátky do svojí třídy. Tady asi nic neudělám, co? Knihovna. Tady je v klidu hudba jediná. Nechceš tohle? Nechceš nic? Ne? Tady bych mohl. Potřebuji něco, čím vybombarduju tady to penízek nahoře. Potřebuji nějaký prostě jaký koště vzít, ale já ho tam nevezmu. Já nevím kdo, počkej, ještě tady jsem nepoužíval tohle, co? Vytopit tady tu školu? Ne? Nejde to? Škoda. Ty jo. No, co když tady tomu dám něco? Ne? Ne? To je spráskám tě pravítkem. Jsem zmatený. Kámo, já jsem retard. On říká, že ten kód je v té třídě, takže ten blobles, co mám, tak to je kód, jenže to je, že jo, tajný kód. Tady, když na to kliknu, tak to prostě vysune, takže Bčko tam nezadám, že jo, ale můžu to obrátit o 180 stupňů. A je to 5, 3, 7, celý ten 5, o můj bože, 3, 7, 8, 8, 0 jsem tam mohl nechat. Neříkám, že to je fakt ono. 7, 8, odemknout. Proč si vůbec lez do té skřínky, proč tam nejsi? Proč tam nečiluješ prostě what the fuck? Tak jo, co dál? Penízek jsem dostal. Hodně penízků. By the way, že týpeček si schovává ty tlačítka. Kam šel? Tady je. Tady si vem tohle. Tady si vem to. To je taky tlačítko. Kolik mi za to dá? Kolik mi za to dá? Další peníze. 89. To je furt málo. Já potřebuju 200. Co teď, kámo? Já potřebuju 1 dolar k tomu, abych si teoreticky mohl koupit tady něco od té typky, že? Co ona říká, že? Chtěl bych čokoládový puding. Potřebuješ dolar, to znamená 100 centů. Potřebuju někde sebrat ještě 11, jo. A furt nemůžu do toho do té jedné místnosti, jo. Tady furt jeden penízek, který bych měl prostě vytáhnout tím pravítkem, nebo já nevím, třeba co je tuto, třeba já nevím, co to je, já jsem nekoukal, nedával pozor a nedokážu to vytáhnout prostě. No tak, jak to nefunguje? Skombinovat. Super, skombinoval jsem něco, co nevím, co je a proč to nenapadlo dřív? Už tam dosáhnu nebo ne? Už to bude? Už to bude. Co to vůbec je? Já nevím, prostě to tam dosáhne, kolik to je penízku. To je aspoň 11 centů, je to 10 centů, potřebuji 1 cent, kde ho mám vzít? Jo, 90, tady je. Jo, kup si ten puding, nevím k čemu.
ale kup si ho, na nic jiného nemáme. Tak, akorát to je, že jo, spočítej to pořádně. Je to na jeden puding, jaký puding, chámo, to je obrovský. Tak ho teďko vezmu nahoru tomu týpkovi a třeba nás pustí dál, že jo. Pojď, pust mě, já chci dovnitř, prosím, vem si ho, pojď si pro puding, brácho. Zvedni se od těch dveří a půzně tam. Yes! Odkutálal se pryč. Ne, on se kutálí na mě. On odevře to auditorium, že? No jasný, to je frajer. Tak jo, teďko se podíváme, jak jsem. Počkej, není tady něco? Ne. Podíváme se ještě nahoru do office. Ježiši, nazdar. Tady zase. Dej mi všechny peníze. Dej mi urážka. Urazil jsem jí nic. Tak pětka vypadá, že spíte tady. Jo, jo, on spí. Co chceš? Probuď ho. Nejde to. Tak poslala mě sem paní Bramborová. Proč by tě posílala? Jsem skvělej. Nevidím v tom žádnou logiku, ale pokračuj. Tak jsem pokročil. Jo, ty vymysleli jsme to, guys, jsme tady, jsme u paní ředitelky, u paní Bramborové, a to je pan Brambora, pardon, a týpeček hraje Mária. Oh, klíček naven, dej mi ho, brácho, teď hned mi ho dej, no tak, jo, a jo, dobrý, tak jo, hraj dál, čus, měj se pěkně. Takže jsme navštívili už úplně každou věc, až na holčičí záchody, je to klíč holčičím záchodu, nebo klíč k východu, prosím, já chci obojí. Ne, očividně to je jenom k východu. Jdeme ven. Jsme venku, že jo? A i s naším pravítkem, žvěkačkou a něčím nad tím. Jsme venku. Jdeme do auta. Dostali jsme se ven. Opuštěná škola byla opuštěna. Třetí díl za námo. Volkswagen máme nějaký, ještě nějaký pěkný bourák. Je náš. Pane bože, tohle to byl těžký díl. Zatrzený těžký díl. Jsme dospělí a furt ještě jezdíme autem. Teda jezdíme do školy. To už je to tak, no, je to sad life. Nasedáme do auta a brázdíme si to na pláž. Jaký lepší konec. Loket z okna, jak se říká, a jedem. Kámo, přes půl hodiny jsem hrál tuhle ten díl. Já nechci ani, tohle ta hra má 8 dílů. Já ani nechci vědět, jak těžký bude 8. díl, když třetí díl, který má létající prase. Wow. OK, každopádně, pokud byste chtěli vidět pokračování v tuhle sérii, tak tady nechte likes. Pokud tady bude dost lajků a dost aktivity, tak natočím další díl. Je to hardcore, ale mě to baví, je svak, takže jo, pokud tady ještě nemáte odběr, můžete ho tady nechat, smečnout to červené tlačítko. Moc vám za to budu děkovat. Děkovat? Moc vám za to děkuju a jsem za to vděčný. OK, je neskutečný, jak moc se rozrůstá tuhle ten kanál. Mě to jenom moc těší. OK, díky moc. Tak takže tohleto video můžete sdílet vašim kamarádům a společně se koukat. Nebo si ji zahrát dokonce, protože hru bude ten v popisku, nebo si ji můžete jenom vyhledat. Je to zadarmo. Jo, ještě jednou vám moc krát děkuju, že jste se dívali, no a brzo u dalšího videa. Se na vás budou opět těšit. Mějte se krásně a na sklep!